Tento domácí elektrický vysavač s výkonným 2-kilowattovým motorem a HEPA filtrem plní funkci i průmyslového vysavače. Tak se pojďte podívat, co všechno se s ním dá dělat a co všechno vydrží. Já jsem Radim a vy se díváte na kanál hobbynářadí.cz. Elektrický krbový vysavač od Powermatu je bytelný stroj vhodný i pro náročný úklid. Má snadno vyměnitelnou gumovou stěrku, 2 sací koncovky, papírový HEPA filtr, který vrací do místnosti čistý vzduch, 2 bavlněné filtry, které zachytí i ty nejjemnější částice, odolnou konstrukci, kde nic nechybí a nic nenabývá, prostě značka ideál. Dále ve výbavě nalezneme praktické madlo, kartáč pro hlubší čištění, odolná kolečka, a váží pouhých 3,5 kg. Pojďme testovat. Vysavač má vzduchový podtlak 16 kPa a maximální příkon 2000 W. Hravě si poradí s hrubými nečistotami a zastane tak práci nejen na kterou jsme zvyklí, ale také průmyslového vysavače. Je ideální na vysávání vychladlého popela a velmi jemného prachu. Skvělý pomocník do domácnosti, dílny nebo garáže. Neutrácejte zbytečně za překombinované technické novinky, které stejně jenom obtěžují práci. To, co hlavně potřebujete, je, aby vysavač dobře vysával a tento stroj to zvládá naprosto skvěle. Navíc je za neuvěřitelně nízkou cenu. Přesvědčte se sami na hobbynářadí.cz.